Ahoj, já vás zdravím, Petr Mára, nový video a dneska chci mluvit o novinkách, který Apple prezentoval na letošním WWDC. Než se dostanu k samotným keynote a těm novinkám, pravděpodobně si všiml, že tady kolem mě to vypadá teďka trochu jinak. Jsme v našem novém studiu, už máme tak z 80% hotový, ale to je vlastně nový koncept, nový formát videa, který bychom rádi dělali, řekněme, pravidelně, týdně, kdybychom vás chtěli vtáhnout k nám do studia, použít víc záběrů. Tady se mnou Marek, který mi pomůže s komentováním, bude mi pokládat otázky, které byste pravděpodobně vypoložili a bude to řekněme víc interaktivní. Chceme vás jako pozvat sem k nám a ukázat vám, jak tady žijeme, jak tady pracujeme. Čili tady to je první díl Office Live a dneska se právě zaměříme na to, co Apple v pondělí prezentoval. Pravděpodobně jste si všimli, že na tomhle kanále jsem poslední týdny nepublikoval moc videí týkající se Apple. Jednak žádný hardware zásadně nebyl, teda teďka iPod Touch, ale řekněme, že to teďka není úplně klíčový. A zároveň jsme se bavili o tom, že z mýho pohledu už ta úroveň hardwareu je na takový úrovni, že už tam neděje tolik novýho. Což jako pořád si za tím stojím, ale z hlediska softwaru jsem úplně nadšený z toho, co Apple v pondělí prezentoval. Protože tam tolik novinek, myslím si, jako tolik vylepšení, řada z nich byla řečena na keynote, řada z nich nebyla řečena na keynote a pár z nich jsem vybral, ty nejzajímavější, protože všechno nestihneme, ale ty nejzajímavější věci, které na té keynote byly prezentované, vám chci tady dovysvětlit a říct, proč si myslím, že jsou jako absolutně klíčový a proč jako Apple posouvají kousek dál. Takže za mě, já jsem z té keynote nadšenej, získal WWDC, to byla asi jako nejnašlapanější keynote, kterou tam kdy měli. Prostě to bylo jedna věc za druhou a jako žádná otrava, žádná nuda. A navíc byl tam Mac Pro, což je klíčový, protože už roky jako slyšíte vývojáře, lidi, kteří přijou pořádný hardware, že Apple chybí hardware, Apple chybí Mac Pro a řada lidí pracovala na starém Macu, který už neměl sešený výkon a to, co prezentovali teďka, je úplně jako fantastický, včetně toho displeje. Já získat tohohle hardwareu nepůjdu tak do hloubky, jednak ho zatím nemáme a jednak si myslím, že je učený pro velice specifickou cílovou skupinu, to znamená, myslím si, že většina z vás pravděpodobně ten stroj nikdy nebude používat. Na druhou stranu je to strašně důležitý jako zpráva světu, to znamená Apple se vrací zpátky do té úrovně, kde měl prostě totálně špičkový hardware, který je schopen nabídnout tomu trhu, samozřejmě za odpovídající cenu, což už je zase jiná věc. A teď ty nejzajímavější věci. První věc, která mě nadchla možná víc než Mac Pro, který pravděpodobně nadchnul řadu lidí, přestože si ho řada lidí vlastně si myslím nekoupí, protože ho nepotřebuje. A co mě absolutně nadchlo je vlastně iPadOS. To znamená iPadOS nebo operační systém iOS upravený pro iPad. Protože to, co tam prezentovali, za mě absolutně změnilo to, jak iPad bude vnímán v následujících letech. Pokud doteďka jste ho brali jako výkonný zařízení, který vlastně pořád vás nutí se trochu omezovat a používat jednoduché funkce z iPhoneu, tak to v principu končí. Jo. Aktuálně to zařízení je schopný konečně si pravděpodobně řeknete připojit externí disky, připojit klíčenky, připojit karty, což mělo i předtím, ale teďka to jste samozřejmě schopni dělat dále. Jste schopni se připojit na vzdálené disky, to znamená, pokud máte v kanceláři nebo doma nějaký Synology nebo nějaký jako chytrý externí disk, jste schopni se k němu připojit, pouštět si média a vlastně z toho dělají tak trochu počítač. Dělají z toho dotykový počítač, takže pokud lidi chtěli Mac s dotykovým displejem, tak si myslím, že iPad jde tou cestou, kdy bude schopen to nahradit. Protože jednak máte tu konektivitu, jste schopni se připojit kamkoliv potřebujete. Jednak máte samozřejmě SIM kartu nebo eSIM, což je další věc, to máte celou dobu, ale zjednoduše konektivitu. Další věc, která je absolutně klíčová pro nějakou jako rozumnější práci na iPadu, je Safari a desktop mod. To znamená, že nemáte mobilní web na tom iPadu, ale jste schopni tam mít stejný Safari, jako máte na Macu, respektive stejnou funkcionalitu. Takže pokud třeba děláte něco ve WordPressu nebo v nějakých speciálních webových stránkách, které vám vždycky přeskočily do té mobilní varianty, tak to končí. Další věc, Download Manager. To znamená, respektive možnost stahovat soubory na pozadí. To znamená, klepnete na video, který někde chcete stáhnout, PDF, cokoliv, stahuje se, vy pokračujete dál v práci, což mě jakoby jako oslým můstkem dostává dál a to je aplikace Drive soubory, iCloud Drive. To znamená místo, kde jste schopni ukládat své data, tam budete mít aktuálně trošku downloads. Ano, máte pravdu, na Androidu je to roky, teď je máme i na iOS. Zároveň tam máte možnost, což bude platit na celý ten systém, otevřít v jedné aplikaci více oken vedle sebe. Takže pokud se vám stýská po Commanderu, jmenoval se to Volkov Commander, pamatuješ? Norton Commander a pak to bylo... Pak nevím, co to bylo, ale tohle a bylo to Commander, se používalo pořád. Řada lidí jako si... Když začne pracovat na Macu, tak tam se komandra, tak na Macu ho si můžete tak jako poskládat do okna, ale vlastně něco podobného budete schopni simulovat na iPadu, takže iPad má po 20 letech komandr, čili můžete z jednoho okna prstem přetahovat do druhého a pracovat se souborama. Takže taky ty klasické omezení, které lidi měli a týkali se získat iPadu, tak v podstatě uvedením iOS 13, respektive iPadOS 13 mizí.
Ale aby toho nebylo málo, iPad ještě umí se připojit k Macu, to znamená fungovat jako externí display. Já jsem tady prezentoval takový externí dongle, v podstatě v rámci nového macOS a iPadOS budete schopni udělat tady to automaticky, ať už přes Wi-Fi nebo přes kabel, používat Apple Pencil a malovat. Krásný propojení toho ekosystému, se který si myslím, že o tom ta keynote byla, o utužení toho ekosystému. Čiže to je jedna z věcí. Další věc, o které lidi mluvili hodně, byla podpora myši v rámci iPadu. A oni tam jako přímo nemáme, ale je tam funkce získá accessibility, zpřístupnění, kde jste schopný připojit externí myš a v podstatě tam hýbat, řekněme, jakoby prstem a vyvolávat akce, které byste udělali normálně dotykem. Není to obdoba myši, je to fakt náhrada prstu, je to accessibility, to znamená, je to v té sekci, která je určená lidem, kteří mají určitý omezení a tady ty funkcionality jim pomáhají prostě ty zařízení používat plnohodnotně. Krásně na té keynote byla vědět ještě jedna věc, a to je voice control, to znamená plný ovládání hlasem iPadu nebo Macu. A pro mě osobně třeba tady ta sekce je strašně důležitá, protože tohle to nejsou věci, které Apple potřebuje dělat, ale jsou strašně fajn, že tam jsou. A umožňují každému tu technologii používat. To je strašně důležitý, takže tam byly jako dvě hezké ukázky, voice control a tady právě ta myš, která tam sice vidět nebyla, ale dá se eventuálně dohledat. A je to jako zase trošku jako posun iPadu kousek dál. Ještě jednu věc, kterou tam zmíním, a to jsou písma, které tam teďka půjdou instalovat jednoduchým způsobem. Takže za mě se iPad víc přisouvá k Macu než k iPhoneu. A jsem za to strašně rád, protože ten výkon, který je vevnitř, dává velký smysl. Z hlediska obecně iOS, bylo tam hezky prezentovaná AR, rozšířená realita na Minecraftu. Viděl jsi, jak tam hráli Minecraft? Jako na tohle jsem fakt zvědavý, tady pak budu muset vyzkoušet, tady někde. Tam bylo dobrý, jak se vlastně převtělil dovnitř, jak ještě jednou stáhli na to pódium vlastně a jako skočili dovnitř. Přesně no, jako tam šli pak po těch creeperech, jo, nebo creeper je zabil, myslím, tam šli kostlivci ještě střílili. Jo. A sami víte, že Apple AR tlačí, já si pořád nemyslím, že AR tady je, jako že tam není takový to killer app, jako u virtuální reality máte Beat Saber. Beat Saber je něco, co prostě dělá za mě virtuální realitou. U rozšířené reality to ještě úplně nevidím, ale tady to byla hezká ukázka, jsem zvědavý, jestli třeba moje děti to budou hrát a bude to bavit. Takže Minecraft AR bylo zajímavý. Zajímavé věci, které tam jsou schované, jo? Nebo které nebyly řešený. Pokud používáte mail a používáte praporky, tak víte, že na iOS můžete používat jenom červený praporek, jako on-off, na Macu máte různé barvy. Tak ty barvy, které máte na Macu, teďka budete mít i kompletně v iOS, ať už na iPadu nebo na iPhone, což je super, protože mě baví třídit podle různých tagů nebo barev a jsem rád, že to konečně funguje i na iPadu. Další věc, rychlost. Na iOS se dočkáme zvýšení rychlosti, přestože to přišlo už ve 12, tak i ve 13 uvidíte rychlejší spouštění aplikací, což je proti fyzice, proti přírodě, ale je to tak a vypadalo to fakt jako pěkně. Další věc, aplikace Reminders, připomínky, vypadá moc zajímavě a myslím si, že z té první generace, která už je po těch letech docela nudná, se posouvají kousek dál a blíž aplikacím jako je Things nebo OmniFocus a na to se moc těším. Hezká funkce byla Music Lyrics, to znamená, pustíte si skladbu, auto vám naskakují titulky v ten okamžik, kdy ten zpěvák zpívá, to znamená taky karaoke, moc fajn. Mimochodem Apple má propracovanou Siri a práci s hlasem, takže třeba v podcastech budete schopný vyhledávat přes klíčové slova a ta technologie bude schopná si to, co ten autor v tom podcastu řekl, přetransformovat do digitální podoby a najít to v tom podcastu a zobrazit to, respektive přehrát vám to. Jo? To znamená, převedu ten text do digitální podoby a budu schopný to prohledávat. Pravděpodobně to bude aktuálně jenom v angličtině, ale je to moc pěkná funkce a posun z Siri a té umělé inteligence, která funguje na pozadí o kousek dál. Další, co jsem tam našel, a myslím si, že se o ní moc nemluví, nebo nebyla úplně jako prezentována na té keynote, je Low Data Mode, což je režim, který můžete zapnout na iPhoneu a na iPadu. A v podstatě budete stávat méně dat, což si myslím, že je celkem ideální pro roaming nebo pro situace, kdy prostě máte omezení data, tak jste schopni do tohle režimu přepnout a to zařízení bude komunikovat, ale pravděpodobně nebude aktualizovat aplikace na pozadí a další věci, které berou nějaký data. A sami možná víte, že prostě dneska už, když zapnete iPhone někde v zahraničí, jste v tom roamingu, tak prostě nám tam projdete x desítek megabajtů. Čili to je věc, která se mi líbí. A ještě tam je jedna věc, která nebyla úplně veřejná, a to je Optimized Battery Charging. Což znamená, že pravděpodobně ty zařízení budou schopný sledovat způsoby, kdy a jak je dobíjíte a podle toho omezovat dobíjení ne do 100%, respektive aby to zařízení nebylo dlouho ve 100%. Strašně mi to připomíná elektromobilitu, protože tam je to hodně podobný a vypadá to, že Apple kvůli dlouhověkosti těch zařízení, protože mluvil jsem tady o tom několikrát, vlastně u Apple máte až 5 let podporu toho zařízení do budoucnosti,
tak chcete, aby vydržela i baterka, takže hledají způsoby, jak jakoby spružnit tu baterku, respektive jak udržet tu baterku co nejdéle živou. Že to je jedna z věcí, která bude součástí kontrol panelů nebo ovládacích panelů, respektive settings nastavení v rámci iOS. Ale teď mi reálně řekni, co to teda jako znamená, když já nabíjím, nebo většina si lidí nabíjí iPhone přes noc, tak jako co to znamená, že jako v noci tě to bude dávat jenom do 80 ráno, stane, že budeš mít jenom 80 nebo? Takhle, jako tam není přesně vysvětlení, co to bude dělat, ale myslím si, že ta myšlenka bude taková, že pokud dáš v 10 večer iPhone do nabíječky, tak já si myslím, že on ho přes noc pojede jenom do 80 a třeba hodinu předtím, než budeš vstávat, tam teprve dotlačí to kilo. Jo, takže on nebude držet třeba, že dostat ti to nabije do 12 a pak celou noc drží kilo, ale prostě bude se rozprostřesit. Myslím si to, jo, ale tam není přesně jako explicitně řešení, jak to budou dělat, a, ale myslím si, že to bude fungovat jedním způsobem. Přestože Apple na svých stránkách, točili jsme o tom i video, kde jsme mluvili o nabíjení telefonu, kde v podstatě, když to nabiješ naplno, tak ten proud by měl jít ze zásuvky, tím pádem ta baterka by měla být odpojená. Ale ty vlastně nechceš, aby ta baterka byla dlouho na 100%, stejně jako u toho auta. Protože tam vlastně ničíš tu pružnost, takže pro mě fakt proud do 80%. A pak ten telefon udrží při životě, ale nepůjdou vejš. Jo, a až česně předtím, než staneš, že to jako dobijou, aby ty si vzal 100%, a ve 100% to bylo třeba jenom pár minut a začal ho používat a v podstatě pak se začne zase vybíjet normálně. Což je fakt úplně stejný koncept jako u těch aut. A to si myslím, že budou dělat pro nějakých návyků, jo? Pro nějaký návyků. Telefon si jako... Tak jak to tam bylo popsané, bylo, že to je na základě habit, na základě zvyku toho člověka. Takže podle mě oni můžou vidět, že ty budeš, máš budíka na 6.30, tak podle toho si to přizpůsobí. Jo? A třeba to udělají o 4, to začnou nabíjet, ale nebude to třeba 6 hodin ve 100%. Což mě přijde chytrý, takový jako detail, který přesně souvisí s tím, že lidi nabíjí přes noc. Další věc, Mac. U macOS bylo pár věcí, Catalina se jmenuje ten systém, že jo, Catalina. Co to znamená vlastně? Podle čeho to je, nevíš? A oni tam ukazují nějaký ostrov. Ty vždycky dělali přírodní parky, nebo předtím dělali zvířata, že jo? Je to ostrov, Catalina Island je ostrov. A pár věcí, zase, já se zaměřím na ty zajímavější věci, nebo ty, co mě překvapily nejvíc. Jedna věc, systém bude aktuálně instalován na samostatnou partition, která bude read-only. Jo, což je nový, protože jestli si vzpomenete, pár let zpátky Apple začal používat file systém, který se jmenuje APFS, kdy v podstatě v tom počítači máte několik logických oddílů, který vy vlastně nevidíte jako uživatel, ale jsou tam. A oni teďka udělají to, že ten systém nainstalují na partition, která bude read-only, to znamená, v podstatě nebudete schopni napadnout, protože nebudete na ní moc zapisovat. Jo. Taky věc, která je schovaná mezi řádky, ale strašně zajímavý způsob, jak pracují s bezpečností. To je jedna věc. Druhá věc, která mě úplně nadchla, bylo to Find My, iPhone, Mac, cokoliv. Že v podstatě ty, když budeš mít vypnutý Mac, já nevím, viděl jsi to tam? Viděl. Jo, že budete mít vypnutý Mac a přestože je vypnutý, tak on bude schopen jako, udělat tak jako ping do okolí a když ho ztratíte nebo budete ho chtít najít, tak on v podstatě přes jiný Apple zařízení, kohokoliv jinýho, bude schopen jakoby doskákat přes peer-to-peer na nějakou centrálu a reportovat, kde se nachází. Strašně zajímavý řešení a zase je to ukázka toho, jak propojuje celý ten ekosystém do sebe. Já když se nad tím zamyslím, tak je to hodně podobně jako Tesla a Superchargery. Jo, prostě ekosystém a ty využíváš na maximum ten ekosystém, aby... On si dokáže nacucnout na něčí data jiného třeba iPhoneu. No, ano. Jenom kvůli tomu omezenému ano. Úkonu, jako... Aby pinknul a poslal domů informaci, hele, jsem tady a tady mě najdeš. Jo, což je jako super, jo. Zase samozřejmě jde o nějakou bezpečnost, jak ty data potečou a tak dále, protože tvůj telefon může reportovat ztracený notebook, který se nachází od 10 metrů od tebe v kavárně, jo. Ale je to strašně zajímavé jako vytěžení toho ekosystému. A Mac bude mít aktuálně něco, co se jmenuje Activation Lock, což znáte z iOS, kdy když vám ho někdo ukradne a obnoví ho, tak tam po vás chce Apple ID a to samé bude teďka i v rámci Macu. Pokud máte T2 čip, to znamená, pokud máte novější Mac, který má v sobě T2 čip, tak tady to bude umět. Zajímavý. Další věc, něco, co už není úplně nový, ale aplikace z iOS budou fungovat na Macu, kde tam prezentovali několik her, které tam jsou vidět. A věc, která mě absolutně nadchla, která se netýká jenom Macu, je něco, čemu říkají Sign with Apple, což znamená takový ty přihlašovací stránky, kde máte Twitter, Facebook, tak vývojáři teďka budou mít podmínku. Ještě. Prosím? Google tam byl ještě, že jo? Google a Facebook je ještě. Google, Facebook, Twitter tam taky bývá, no, ale co, jako tady ty dvě, no, no. Tak v podmínkách pro developery jsem čet, že budou mít podmínku, že pokud tam dávají tady ty dvě přihlašovací brány, tak tam musí dát Sign with Apple. To znamená, vy tam nemusíte dávat svůj Twitter, Google, Facebook, vy se přihlásíte přes vlastní e-mail, což můžete, a Apple hlídá vaše data, anebo si necháte od Apple vytvořit fakeovou adresu, která je jenom dočasná, anebo myslím, jestli se nepadá, tak dokonce jenom pro jedno přihlášení. Že je vždycky pro jedno přihlášení, pro jedno zařízení, ale zajímavé je tam to, že vlastně
Ty si tam, ty tam krásně už teď uvidíš, co všechno jim můžeš povolit a fakt si to jako odznačit, anebo jako to, to přiznat. Což je doteď šlo někde. Ono toho Facebooku to nějak bylo vidět, že jsi tam viděl, že budu vidět tvý kamarády a tak. Krát to nemohlo jako odznačit, no, že jo? Prostě to tam bylo napsané, že to použije tvoji e-mailovou adresu, přátelé třeba nebo něco, ale nemohl jsi to odznačit. A teď v tom Signed by Apple by mělo být, jako, že to můžeš odznačit. Což je super, to znamená, pokud vám jde o soukromí, další důležitý prvek. Další věci, které tady mám, HomeKit, tam bylo hezky vidět video, znamená na HomeKitu řada lidí má bezpečnostní kamery. Problém je, že ty data můžou jít přes nějakou jako třetí stranu, přes kterou nechcete, aby tekly. Teďka to bude podporovaný v rámci HomeKitu, to znamená, aby zůstali ve vaší domácnosti, respektive aby zůstali u Apple a nešli ven. Opět je to o tom, věřím Apple, pak je to fajn, pokud Apple nevěříte, tak pravděpodobně tady to není to, co chcete. Ale tohle se mi líbilo, že tam byla podpora routerů, který vlastně budou hlídat, jestli doplňky, které doma na HomeKitu máte, nepostílejí věci ven. Další věc, která mě ještě zaujala. Aktuálně budete moci v rámci firmy vytvořit něco, co se jmenuje Managed Apple ID, to znamená Apple ID, které jsou určené pouze do firmy. Něco podobně funguje ve školství a teď to bude fungovat i pro firmy jako takový. To znamená, firma, která nakoupí iPady, iPhony, je schopná vytvořit svoje vlastní Apple ID, svoje vlastní iCloud účty a ty uživatelé, kteří je budou mít přístup k Notes, synchronizovat poznámky přes Notes a k iCloud Drive. Což je docela důležitý projekt, získá nějaký větší implementace tady těch zařízení do firmního prostředí. A je fajn, že to přišlo. Bavili jsme se teďka o PlayStation 4 a Xbox One podpoře ovladačů, které napříč jsou tou platformou, to znamená Apple TV, iOS a macOS. Věc, která nás nadchla, je Shared Listening AirPods, to znamená, můžete mít iPhone, posloucháte podcast nebo nějakou hudbu a připojíte dvě sluchátka na jedno, v podstatě posloucháte společně, což je super. A když to pomalu jako zavíral, tak WatchOS, respektive operační systém pro Watch, je za mě zajímavý jednak z toho důvodu, že tam konečně budete mít kalkulačku, takže pokud jste v 80kách měli takový ty chytrý digitálky, tak konečně to samý budete mít i na Apple Watch, což je fajn. Budete tam mít App Store rovnou v hodinkách a to je důležitý stejně jako osamostatnění iPhoneu kdysi dávno od iTunes, který mimochodem teď akorát umřeli, tady s tou knínou to už iTunes už dál nebude existovat, takže všichni z vás, co tady tu aplikaci tak strašně měli rádi na Windows, už ji nemusí používat. Tak v podstatě je to odříznutí od toho primárního, u iPhone to bylo odříznutí od počítače, aby byl samostatný, protože z toho museli synchronizovat přes iTunes. A u těch Apple Watch se pomaličku dostáváme do podobné fáze, kdy je odpojují od iPhoneu jako takového. A pravděpodobně za nějakou dobu Apple Watch bude samostatný produkt, který nebude potřeba zbytek toho ekosystému pro práci. Takže tam vidět to zaměření na Apple Watch a hlavně zaměření na zdraví, který tam bylo vidět v několika prezentacích. Čili to je zajímavá věc a ještě jedna věc, která se týká Apple Watch a Macu. Na Apple Watch budete schopný podporovat, vidět hesla a podporovat zadání hesel. To znamená, když máte Mac, kde třeba nemáte Touch ID, tak budete přes Apple Watch schopný zadávat hesla třeba do webových rozhraní. Což je super, protože to je to, co vždycky lidi otravuje z hlediska hledání. Ještě tady mám jednu věc. A to jsou mapy. Moc pěkně na ty keynote byly prezentované mapy, jak je Apple posunul, jak je vylepšil. A za mě to dává velký smysl z hlediska uživatelů, to znamená, chcete mít mapy, chcete mít ten 3D pohled na ulici, ale kde to bude dávat ještě větší smysl a proč si myslím, že Apple to taky dělá, jsou samozřejmě autonomní auta, autonomní řízení, protože pro to autonomní řízení potřebujete mít co nejkvalitnější vstupy od okolí a vědět, kudy jedete a na to potřebujete prostě ultrakvalitní mapy a myslím si, že to je to, co si Apple teďka bude aktuálně v Kalifornii, respektive ve Spojených státech. A vypadalo to moc pěkně. Napadá ještě něco, co jsme neřekli? Asi ne, já si myslím, že všechno bylo zmíněno, ale spíš mám takové jako ty dojmy z toho. Hele, já jsem strašně nadšený z toho iPadu. Z toho jsem ohromně nadšený vlastně i z Maca. Spoustu věcí jsem tady neřekl, který tam byly, jo, ale prostě to bylo fakt našlapaný. Jedna věc za druhou, to prostě jelo, celá ta kino ta strašně jela. Zatímco ta předchozí bylo půl hodiny, tam umělci mluvili a nebylo to, bylo tak jako táhlý, tak tohle za mě bylo, máme tady hromadu novinek a tahle vám to nastavíme na hlavu. Jako za mě prezentace 100% byla lepší než u těch předchozích. Ale pořád je to, jako pro mě je to strašně jako pořád americké, víš, takové, no. Jako, když si vemeš, jo, oni tam Dark Mode, který si vlastně nezmínil, jako je... Protože pro mě Dark Mode není takový ten, jo, pro mě, jako, já ho mám všude, že? Ale to nadšení z toho, jak ukazoval třeba na těch aplikacích, na těch fotkách, jak ten člověk jak z toho byl úplně nadšený, přitom... Jako, ale je to strašně americké, i jak tam vlastně řekli to, že budou podporovat ty ovladače, najednou všichni, že jo, tam pomalu jako stáli. Je to strašně jako víš, že, nebo třeba i ty mapy, de facto Google mapy, že jo, 3D pohled už mají dlouho, teoreticky takové ty oblíbené místa, co vyjeli, mě to strašně jako připomíná Google mapy, jo. A zase oni z toho udělají takové to nafouknuté americké halo, jako za mě super, je to, jako Apple pro mě to má vždycky všechno pěknější.
ale jako je to takové jako... Jo, je to vyhypovaný, no. A ty lidi s nima to dobré, jo. Úplně, asi si tam zvou ty pravé diváky, no. Jedna ženská tam pořád křičela, takže ta byla asi pravdě zapasná. Máš místa, kde rozmístíš ty rozleskávače a to se rozhodou. A jako funguje to, já jsem tam byl, tahle funguje, prostě ti to natchne a proto jsou vlastně blbosti jako, nebo drobnosti, jo. Ale jo, jako tohle tam mají pořád, no. Prostě všechno je nejlepší, nejfantastický. Možná ještě jedna otázka, jak se teď dá na VVDCčku dostat? Že dřív ty jsi tam mohl, nebo z jaké funkce? Já jsem nebyl na VVDC, na VVDC se dostaneš buď jako vývojář, znamená jsi developer a myslím si, že musíš vyhrát tiket. Mám kamaráda Petra, který tam teď akorát je, to znamená jako vývojář se tam můžeš dostat. A druhá rovina jako media, lomeno influencer. To znamená, seš v té části světa, která Apple zajímá a oni tě pozvou. Jo? Což my v té části světa nejsme. Ale když se podíváš na všechny ty lidi jako z YouTube, tak v podstatě tam jako samozřejmě byli. Jo? Čili tam jsou dvě tady ty cesty. Buď to vývojář, nebo tohleto. A dřív Apple to měl jinak. Apple vlastně nedělal vlastní eventy, dělal i Macworld a tam se dal dostat klasicky prostě jako novinář s nějakou jako akreditací. Ale na VVDCčku se nedostane. Na VVDC už se podle mě, anebo musíš mít známý hodně vysoko. V každém případě, zajímá mě, co vám se nejvíc líbilo z pondělní keynote, jestli vás nadchly jiné věci než mě. Pravděpodobně jsi si všiml, že jsem šel po hodně specifických věcech, které byly jako víc schovaný, nejmenoval jsem všechny ty věci, které byly prezentované, protože si myslím, že stejně ti z vás, který to baví, už si některé ty věci načetli, tak jsem hledal spíš takové ty alternativy. Díky moc za váš čas, těšíme se u dalšího Office Life Live. Nebo Office Life, nebo podle toho, jak tomu budeme říkat. Mějte se hezky. Ahoj.